Myslím, je to hlasování číslo 69. Pro 3, proti 3, 11 se zdrželo, nehlasovalo 14, usnesení nebylo schváleno. A můžeme tedy přejít k bodu 49, a to je Rákosničkovo hřiště. Prosím předkladatelku paní Zdeňkovou, aby nám řekla úvodní slovo. Technická, pan Dohnal. Hlasování, když evidentně tady v sále byla méně než poloviční většina. Přihlášení jsou, ale já nevidím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je to reálně, jestli je to možný. Prosím pana Pištoru, aby sdělil, jestli to hlasování bylo v pořádku. Tak každopádně nebylo přijato to žádné usnesení, takže jako řešit teďka, jestli tady bylo 17.21 úplně smysluplný, nicméně máte pravdu v tom, že by před dalším hlasováním mělo to ověřeno, jestli je tady snažení schopný počet zastupitelů, tak aby případně hlasování mohlo být mohlo jasné, zda vůbec jakoby zastupitelstvo je snažení schopný ještě pořád. Dobře, ještě jedna technická, pan Dohnal. Já mám ještě k tomu, když tedy nebylo jakoby vlastně to usnesení schváleno, ale díky tomu, že tady ti lidé nebyli, takže vlastně oni nemohli hlasovat, že nebylo možnost, že by měla hlasování po hlasování devět. No, hlasovali na tom, jakoby ty to prošují jednací rád se bohnosti zastupitelů, protože byla zpátka na 5 minut, oni se neodhlásili, tudíž jakoby prošli tvoji povinnost toho jednacího řádu, protože jako jednacího řádu, pokud se zále z místa zasedání, se povinen se odhlásit. Teda já ne, ale zase dělali městské části. Takže no, pokud se tady nehlasovali, tak to by byla chyba těch, co tady jsou, ale těch, co tady nejsou. Já jenom chci říct, že i kdyby tady jste byli všichni, tak by bylo asi 13 pro tedy, co by se nestačilo. A máme za sebou 2 hodiny jednání, takže vyhlašuju teďko 15 minutovou přestávku. Třeba se dostaví kolega.